den. Moment. Dobrý den. Já bych potřeboval opravit telefon, mám prasklý displej. Tady mi vyplňte jméno, příjmení, adresu nemusíte. Jo. Máte pero, prosím? Mám. No a počítám jo. Tak prosím. Jo, dobrý, tohle je dobrý, dobrý. Aj. Co? Vy máte příjmení... Jakýma? Jakami? Ne, jakýma, to normálně, jak se to píše. To je český příjmení? Ukrajinský, asi. Vy jste Ukrajinec? Ne, já jsem Čech normálně. Nebo o co jde? Vy jste a vaše příjmení je, víte co, to je jedno. My vás nemůžeme obsloužit. Jak nemůžete obsloužit? Protože my tady cizince neobsluhujeme. Ale já jsem Čech a to je jedno, i kdybych byl cizinec. Já potřebuju normálně opravit telefon. A já potřebuju normální příjmení od vás. Zavolejte mi vedoucího. Josef! Dobrý den, jak vám můžeme pomoct? Dobrý den, já potřebuji normálně tady opravit displej telefonu. A však to není problém, ne? Ajajaj. Co? Pane Jam... Jakýma? Pane Jamika, já se obávám, že vám nemůžeme pomoct. My tady cizince neobsluhujeme. To je za blbost, jak neobsluhujete cizince? No, my jsme to nevymysleli. Kdo to vymyslel, tohle? To vymysleli nahoře. Víte co, tak mi zavolejte někoho z hora. Dobrý den. Já se omlouvám. Mohl byste přijít dolů? Dobrý den, ano, už je problém. Dobrý den. Ajajaj, tady není co řešit. Vy jste kdo? Sergej Konochov, vedoucí směny. A vy jste pan Jama... Jakýma? Tak, promiňte, nemůžeme vás obsloužit. Neobsluhujeme cizince, obsluhujeme jenom Čechy. Tohle je nějaký prank, nebo... Tady jsou někde nějaký kamery? Prank? Nechápu. Takže vy neobsluhujete cizince. Vy, jakže se to jmenujete? Sergej Konochov. Sergej! Sergej! A vy neobsluhujete cizince. A já si tipnu, to je nařízení zhora? Da. Vy? Teda ano. Super, víte co? Ale jen tak pro zvědavost, jo? Zavolejte mi vašeho šéfa. Ale vám řekni to sami. Zavolejte mi vašeho šéfa! Ano, já se omluvám. Můžu vás poprosit přijít sem do přízemí? Děkuju. Dobrý den, já jsem Jiří Jakýma. Dobrý den. Vy jste kdo? Šéf oddělení Tigran Hovakimian. Tigran, no samozřejmě, takové krásné jméno, co se sem hodí, že ano? Co se stalo? Aj,
Ajajajajaj, samozřejmě, že ajajajajaj, protože proč? Protože my tady cizince neobsluhujeme, že ano? No to máte vlastně pravdu, pane Jamaj. Jaký má? Je to tak těžký vyslovit? Pardon, já jsem, nechtěl jsem vás urazit, jenom, že to je takový příjmení jako nezvyklý a je to pro mě těžký vyslovit. Těžký vyslovit, výborně, ano, ano, jakže se to jmenujete? Tigran Hovakimian. Hovakimian, ano, řekněte jeho jméno. Hovakimian. Ano, a teď moje? Jamikaj. Do prděle, tak to je takový problém vyslovit tohle, to je jednoduchý jméno, jaký má? Pane, pane, prosím vás, uklidněte se. Helejte, pochopte, že ty pravidla nevymýšlíme my. To samozřejmě, že ne, a kdo je vymýšlí? No, generální ředitel. Generální ředitel, tak mi zavolejte generálního ředitele. Co čumíš, zavolej mi generálního ředitele, dělej! Dobrý den, omlouvám se, že ruším. Mohl byste přijít na chvíli dolů? Jo, děkuju. Všechno v pořádku, všechno v pohodě, jakže se to jmenujete? Ališer Norfeto? Ališer, no jasně, vole! Teď mezi vás může být ještě Černok a můžete dělat reklamu na Benetton, vole! Kokoti za strany, vole! Ty, vole, chlupáče z kurvaný rusáku a ty... Pilí s mámou! Kokoti! Šéfe, proč mi tady vlastně ty cizince neobsluhujeme? Víš tedy dělají, jaké problémy, ha? Se sravnými migranty. Jinak dobrá práce, kluce. Pokračujte dál. Salamory. Dobrá práce. Dobrá práce.